Co chystá na jaro pro návštěvníky Pražský hrad? Jaká umělecká díla má ve svých sbírkách? A probereme i aktuální téma. Téma, které nebývale víří emoce. Mariánský sloup. Vítám historika umění pana Jaroslava Sojku, hlavního kurátora sbírek na Pražském hradě. Dobrý den. Pane doktore, řekněte nám, kde tento rozhovor natáčíme. Z toho, co je kolem nás, je to zřejmé, ale přeci jen. Ano, my se opravdu nacházíme v obrazáně Pražského hradu. A teď momentálně sedíme u obrazů, které jsou od významných českých malířů z 19. století. Ale obrazána Pražského hradu, ta má svůj základ v obrazech renesančních a barokních, to znamená v těch starších. V podstatě obrazána Pražského hradu je připomínkou slavné doby Rudolfa II. Kolik obrazů nebo jaké obrazy, jaká díla se uchovala z doby císaře Rudolfa II., jestli vůbec nějaká? Je to nepatrná část, protože většina těch obrazů je rozchvácena po celé Evropě. Takže z té kolekce zbylo torzo. Víte, že v Drážďanech, nebo ve Vídni, nebo ve Švédsku a v jiných zemích jsou obrazy rudolfínské povahy. Kdy si to připomenula grandiozní výstava věnovaná Rudolfu II. Takže z toho torza se podařilo v 60. letech 20. století uspořádat obrazánu Pražského hradu, která prošla radikální změnou v 90. letech. My teď sedíme například v prostoru, který má strop, který navrhnul žák Jože Plečnika, Otto Rottmayer. Když se vrátím ještě k císaři Rudolfu II., snaží se třeba Pražský hrad nějak vrátit ty jeho díla sem do obrazárny Pražského hradu? Snažíme se je koupit, ale víte, účastnit se vlastně dnešní aukce na tom uměleckém trhu znamená investovat nemalé prostředky. Takže mnohem snadnější je koupit obraz, který je z 20. století, než obraz ze 16. století. To už jsou potom astronomické položky. Navíc samozřejmě státní správa nejvždycky je schopná reagovat okamžitě na všechny ty aukce na tom světovém trhu umění. Popravdě řečeno, dneska už není těchto obrazů tak běžně k prodeji, protože jsou součástí stálých expozic evropských a amerických galerií. Když se bavíme o částkách, zmiňujeme, tak jaký obraz je nejhodnotnější tady v obrazárně? Bez pochyby je to toaleta mladé ženy od Tiziana. Potom je to obraz Shromáždění olympských bohů od malíře Petra Pavla Rubense. No a pro mne patří těm cenným, hodnotným obrazům například Tintoretovo bičování. To je obraz, který vlastně zastupuje Benátskou školu 16. století. Abychom měli představu, v jakých částkách se pohybujeme za ty obrazy. Astronomický. Protože když vlastně pojišťujeme ty obrazy a vyvážíme je do zahraničí, když se účastníme různých výstav, tak vlastně je potřeba státní záruka z obou stran. Takže popravdě řečeno, jsou to astronomické částky a může si to pořídit spíše ta státní galerie v tom zahraničí. Astronomická částka může být pro někoho 100 000 korun, tak vás poprosím. My se bavíme třeba u obrazu Petra Pavla Rubense o 5 milionech eur, ano, jenom na pojištění. Kolik je vlastně obrazů na Pražském hradě a kde všude se s nima můžeme setkat? Je to několik tisíc obrazů různé povahy. Máte obrazy nejstarší z toho 16., 17., 18. století, to je ten kmenový fond. To jsou obrazy, které tady zbyly po Habsburcích a staly se součástí od vzniku Československé republiky Pražského hradu. Ale tam je spousta třeba církevních obrazů, které jsou umístěné buď v kostelech, nebo jsou depozitáři. Vzhledem k tomu charakteru. Potom je spousta obrazů, které jsou v kanceláři, a pak je mnoho obrazů v reprezentačních prostorách Pražského hradu a zámku Lány. Takže je to celá řada různých děl, různých uměleckých děl a my máme třeba bohatě zastoupené i 19. století díky takzvanému Masarykovu fondu, protože Tomáš Garrigue Masaryk nakupoval české obrazy, obrazy českých malířů, aby právě vyrovnal tu kolekci mezi tím vídeňskou, německou, drážďanskou povahou z té starší doby, aby prostě Pražský hrad byl znovu český. Tak a když se vás zeptám, kolik obrazů dohromady je tedy na Pražském hradě, včetně tedy depozitáře? Je to zhruba 6 000 obrazů, ale mezi nimi máte prvotřídní díla, ale také potom brak z 50. 60. let, který nám připomíná úpadek malířství za socialismu. Jak vybíráte, které obrazy vystavíte, které obrazy uvidí veřejnost, a které naopak jdou do depozitáře? Jak často se třeba mění?
My se snažíme, aby obrazy samozřejmě nezůstávaly depozitáři. Proto jsou ideální ty výstavy, konání výstav. No ale popravdě řečeno, ono těch prostorů, které mají ideální klima, dejme tomu tu teplotu 15 až 20 stupňů Celsia a vlhkost 50%, tak zase není mnoho. Takový obraz, který je třeba deskový nebo olej na plátně a je velmi rozměrný, tak se časem může prověsit. A potřebujete také chladnější prostředí nebo přítmí. Lidé si stěžují, že v galeriích je tma, ale to je to galerijní šero. Když říkáte 6000 obrazů, teď každý třeba obraz si žádá něco jiného. Zvládnete vlastními silami se o ně starat? Nebo máte externí třeba spolupracovníky? Nic jiného nezbývá, než aby všichni pracovníci oddělení uměleckých sbírek přiložili ruce k tomu společnému dílu. Dávám příklad. Budou-li obrazy zapůjčeny třeba na mezinárodní výstavu do zahraničí, tak je potom dohodnuto s těmi specializovanými firmami balení, vykládka a tak dál. Ale samozřejmě transporty a všechno ostatní manipulace, nebo už samotné vysoutěžení restaurátora, komunikace s restaurátorem, samotné restaurování a tak dále, to je všechno o oddělení uměleckých sbírek. Protože většina těch obrazů jsou kulturní památky, tak je zapotřebí restaurátora s licencí pro restaurování v daném oboru od Ministerstva kultury. Protože všechno, co je na Pražském hradě v rámci umění, a to nejsou jenom obrazy, to může být nábytek, další součásti, jako jsou sochy a tak dále, historické stropy malované a podobně, tak všechno to je potom součástí národní kulturní památky. To znamená, že Pražský hrad je jedno obří muzeum se spoustou sbírkových předmětů, ale charakter Pražského hradu není muzeální. To je přece živoucí organismus. A tak ty obrazy opravdu slouží, dekorují a nějakým způsobem kultivují to prostředí zaměstnanců. A tam je opravdu jedno, jestli jsou to místnosti běžných kanceláří nebo velká pracovna prezidenta republiky. Vy jste zmiňoval, že obrazy se půjčují do zahraničí. Půjčuje si i Pražský hrad nějaké obrazy? Ne, že by jich měl málo, ale tak přeci. Rozhodně, když jsme například připravovali výstavu Václav IV., tak jsem si musel půjčit ze zahraničí různé deskové obrazy, gotické obrazy a tak dále, které připomínaly to gotické umění. To znamená, když je specializovaná výstava, tak si na několik měsíců, většinou bývá ta standardní doba 3 měsíce, si vypůjčíme to umělecké dílo. Je to běžná praxe, navíc se tam nabízí různá reciproce. Jednou galerie půjčí nám, příště zase si půjčíme od nich. Jak velký je zájem o obrazy? Velký, opravdu velký. Například ten obraz, o kterém si za chvilku budeme povídat, obraz Shromáždění olympských bohů od Petra Pavla Rubense, tak ten byl nedávno zapůjčený v Londýně a nyní bude zapůjčený pro změnu v italském Forli na velkolepé přehlídce alegorického malířství. To znamená, že jsou obrazy, které permanentně by někdo chtěl mít vypůjčené, jako je Tizian, Tintoretto, Veronese, Rubens a další. A pak jsou obrazy, které spí někde v koutě. Popravdě řečeno, my nechceme příliš často zapůjčovat, protože to není dobré kvůli transportům, kvůli poškození, anebo se může leco zdít. Vzpomeňte si na různé politické kauzy, ekonomické kauzy a tak dále, když byla kauza z Diaghuman a tak dále, o té zabavitelnosti předmětů. To znamená, sbírkář by měl především ty předměty chránit a nevystavovat je nějakému teplotnímu šoku, zbytečné manipulaci, po případě nadbytečnému zapůjčování. Čili když vás někdo požádá o nějaký obraz, tak to neznamená, že ho půjčíte. Snažíme se vyhovět, ale pokud třeba koncepce té výstavy je povrchní, nebo ten výstavní prostor nedostačuje těmi klimatickými podmínkami, nebo ta cesta tam je riskantní přes několik zemí a tak dále, nedá se nic dělat, prostě je lepší nepůjčit, než to umělecké dílo ohrozit. Už jste mluvilo o tom obraze, který je největší vůbec tady v obrazárně. Je to Shromáždění olympských bohů. U toho obrazu pořád se vedou debaty, co na něm vlastně je. Že otevíráte tuto pandořinu skřínku, protože tady se vedou opravdu živé spory. Za prvé, ten obraz je rané dílo Petra Pavla Rubense z doby kolem roku 1601-1604. Z doby, kdy pobýval v Mantově. Malíř, který je z Nizozemí, z Antwerp, samozřejmě vlámský malíř, je najednou v Itálii a tam na něj působí vlivy. Já nevím, takových těch slavných malířů, jako je Michelangelo, nebo Leonardo, nebo Rafael. Ale současně jsou tam úplně noví malíři, jako je třeba Caravaggio.
A teď je na dvoře nejpřednějšího tehdejšího magnáta hned po papeži, Vincenza I. z rodu Gonzaga. A tam maluje. A maluje nějakým dokonalým způsobem nad 25-letého mladíka. Je to dílo mistrovské, jako kdyby to bylo z té zralé epochy. Takže už je problém i s tou samotnou datací. To druhé, co nás může zneklidňovat, jak se obraz z Mantovy dostal do Prahy, na Pražský hrad. Protože poprvé ho máme ve sbírkách Pražského hradu doložený až v roce 1685. Říká se, že byl na Pražském hradě již dříve, někde na stropě, a proto ho neukradli Švédové. No jo, ale to by znamenalo, že to byla vlastně pouhá dekorace nějakého pěkného štukového stropu. Jiní říkají, že to byla původně opona pro divadelní představení, a to by vysvětlilo jeho grandiozní rozměry. Já osobně si myslím, že je to opravdu rané dílo Rubensovo, které souvisí přímo s tím mantovským pobytem, ale má příliš mnoho jinotajů. Tak například uprostřed je ekliptika a v té ekliptice, v tom zvěrokruhu, je několik znamení zodiaku. Proč tam zrovna jsou třeba měsíční znamení, jako jsou panny, ryby a rák? Druhá věc, co vlastně představují ty jednotlivé alegorické postavy? Tak například je tam muž slabotí, ale my jsme většinou zvyklí na to, že bývá zobrazována léda slabotí. A co je vlastním námětem toho obrazu? Spor mezi dvěma bohyněmi. Každá je úplně jinou ženou. Ta první je rigorózní, rázná manželka Jupitera Héra. A ta druhá je Afrodite, bohyně lásky. Asi byla příliš často na záletech a ta druhá, ta prudérní, ta puritánská, jí obvinuje právě přímo tváří tvář před jejím manželem Hefajstem. To všechno je zakódováno v tom obraze. Ale po straně toho obrazu je třeba silná přemalba. A nebo v koutě je písmeno L. Znamená to Leopoldova sbírka, Leopolda v Nizozemí, a nebo Leopolda na Pražském hradě. Říkám, s tím obrazem je velice, velice těžké pracovat, protože má mnoho skrytých významů. A protože může být velice atraktivní pro lidi, kteří teprve se blíží k umění, kteří vlastně to umění mohou vnímat přes různé alegorie, přes mytologii, přes božstva a tak dál, anebo přes barvu, přes vůbec kompozici. To je ještě manýristická kompozice, to není vysloveně barokní obraz a tak dál. Tak proto jsem se rozhodl, že tento obraz se stane ústředním námětem letošního předjaří. Tento obraz se spoustou otazníků. Ano, protože mi to dává příležitost komunikovat s návštěvníky Pražského hradu tím, že se snažím nejenom kultivovat tu výstavu, že vedle záplavy květin bude i nádherný obraz, přirozeně jeho kopie, ale především, že mohu zodpovědět alespoň část těchto otázek. A umíte je zodpovědět? Já si myslím, protože že se blížím. Vy jste pokládala spoustu jakoby otázek, může to být to, může to být to, může to být to. Dějiny umění nejsou černobílé. Vždycky máte spoustu možností různého výkladu. My přece vůbec nevíme nic o tom, co všechno do toho obrazu bylo zakódováno v daném okamžiku. Zda třeba neměl další pokračování, a to už je dneska ztraceno. Protože Mantova byla vyrabována krátce po smrti toho Vincenza I. Gonzágy. Všichni se vrhli na ten dvůr a vyrabovali Mantovu. Není jenom Sacco di Roma, ale i Sacco di Mantova. No a tehdy možná buď Piccolomini nebo Valčtej nebo někdo jiný si ten obraz odvezl právě do Čech a z těch soukromých šlechtických sbírek ho třeba získal umění milovný Leopold právě na Pražský hrad. A proto tam v rohu to L. Takže alespoň se vám naznačil způsob mého uvažování nad tímhle raně barokním veledílem. A ten budete teď předávat návštěvníkům, kteří přijdou na výstavu, která se nazývá Předjaří na Pražském hradě? To je výstava, která je věnovaná květinám a také vždy sbírkovým předmětům. Asi před 8 lety jsme začali takovou tradici spojit květiny a sbírkové předměty z Pražského hradu. Nebojte se, nebude tam jenom tento obraz. Budou tam například šinoasérní truhly, které jsou delší dobu v depozitáři, anebo jsou na zámku Lány a tak dále. To jsou takové ty černé lakované nábytky přesně z té doby, kdy vznikl tento obraz. Kdy ta výstava začne?
Začíná 28. února. Je to typ výstavy, která je efemérní kvůli tomu, že velice rychle odkvétají ty květiny a končí 8. března. Čili pouze krátká výstava. Je to týden a koná se v Empírovém skleníku v Královské zahradě, doslova v zahradě, která ještě spí zimním spánkem. A jaké květiny budou k vidění na té výstavě? Na té výstavě budou k vidění jak ty květiny, které jsou velice osvědčené, což jsou tulipány. Mimochodem tulipány, ty souvisí s historií Pražského hradu. Mnohem dříve, než z domácněvy v Nizozemí, tak rozkvety právě na Pražském hradě. Potom ve Vídni a teprve později v Nizozemí. Tak tam budou rostliny také, jako jsou narcisy, hyacinty, nebo různé primule, ale také řepčíky. To jsou takové ty vysoké květiny, připomínající královskou korunu. Jestli se můžu vrátit těm tulipánům, tak opravdu tulipán jako původně botanický druh, někde na pláních, možná u Himálájí, možná jinde, možná až dokonce z Číny, se dostal do Perzie. A teprve přes Perzii a osmanský vliv na Evropu, přes takové ty mohutné vládce, jako byl sultán Sulejman a další, se dostává do Benátska jako různé dary vyslancům, do Konstantinopole a odtamtud se dostává do té střední Evropy. Proto ta doba Ferdinanda I., doba vzniku Královské zahrady v 30. letech 16. století, kdy tady vykvetou první, možná by se vám ani nelíbily, drobné tulipány. A tím neustálým švechtěním se nakonec dostaly třeba i k Rembrandtovým tulipánům, které zase pro změnu připomínají dobu, kdy tulipány byly dražší než dům, kočár nebo loď. Mimochodem, symbolem barokního období není jenom samotný Petr Pavel Rubens, jako katolický malíř, jako malíř rozměrných církevních obrazů, ale také tulipán. A zajímavé je, že právě v té době, kdy umírá Rubens, v době 30. války, se už blížíme k tomu okamžiku, kdy bude v Praze v roce 1650 postavený Mariánský sloup. Mariánský sloup, ohledně něho propíhaly živé diskuze, vířil emoce. Jak vy to vidíte jako historik? Má být vztyčen Mariánský sloup nebo nemá být vztyčen Mariánský sloup na Staroměstském náměstí? Podle posledního vývoje tady vztyčen bude, ale vy s tím souhlasíte? To téma je nesmírně složité a dá se na něj dívat z různých pohledů. Můj pohled je jenom pohled historika umění. To znamená, já vnímám krásu umění. Vzniká kopie, která nikdy nemůže nahradit originál. Originál je příliš torzální, příliš roztučený. Mimochodem, jedna jeho část vždycky byla přístupná v Praze a to je ta socha Panny Marie, která byla v kostele Panny Marie Královny Míru na Lhotce. Tam kdokoliv, kdo byl věřící a tak dál, mohl přijít do toho moderního kostela a uprostřed hlavního oltáře viděl sloup a na něm tu Panu Marii. Ostatně kostel na Lhotce v Praze, v Modřanech, vznikal tehdy právě jako jeden z těch 12 kostelů, které republika měla postavit náhradou za zboření sloupu. Na to se dneska zapomíná. No a ta druhá věc, to je samozřejmě kopie, zůstává kopií, to znamená kámen stmavne až za celá desetiletí. Já si nesmírně vážím sochaře Petra Váni, protože je to kvalitní restaurátor. On mimochodem restauroval i na Pražském hradě, v Královské zahradě. Takže ho znám jako zkušeného kameníka. Ale to, co se teď bohužel otevře, bude velká diskuze, zda sloup, který má podtext vítězství katolictví, i když každý budeme připomínat především to, že to bylo vítězství nad Švédy, že to bylo vítězství při obraně města proti kořisnické soudatesce, která obsadila Malou stranu, vyloupila Pražský hrad a tak aspoň neskončil tak i Staré město Pražské, když bychom nic neměli v Týnském chrámu, v Radnici a tak dále prostě. Tak tady tohle samozřejmě jestli je vhodné styčovat v okamžiku, kdy si připomínáme i kulaté výročí bitvy na Bílé hoře. A v tom momentě je to citlivá náboženská otázka, kdy se otevírají nesměřitelné hroty pomyslných nůžek mezi evangelíky a katolíky. A znovu si můžeme připomenout, že jsme byli země dvojího vidu.
Přece jen i vy sám to zmiňujete, jedná se vítězství katolíků náboženský, spíš náboženské téma, ten mariánský sloup. Nepochybně. Jak je možné tedy, že ateistická země, kterou Česká republika bez pochyby je, zbuzuje toto téma takové vážně emoce, debaty? Protože my se neumíme obecně vypořádat s pomníky. My jsme zvyklí, že veřejný prostor právě je, mimochodem, pojímán i jako místo, kde je pomník. A teď je opravdu jedno, jestli se budu bavit o Koněvovi, o Mariánském sloupu, nebo o třeba Radeckém na Malostranském náměstí, anebo o pomníku, zamýšleném pomníku Marie Terezie nedaleko tady Pražského hradu. Takže vždycky ten pomník je součástí veřejného prostoru. Zvláštní je, že přece 100 let fungující republika poslední dobou obnovuje něco, co bylo buď svrženo na jejím počátku, tedy rázně odmítnuto jako habsburské, anebo že chce odmítat dokonce i to, co je socialistické, i když to vydrželo těch 30 let. Takže já si osobně myslím, že to je naše neschopnost vypořádat se s minulostí. Přece to staletí, všechno to běželo dál. A i naše doba by měla spíš dát přednost hypermodernímu uměleckému dílu, než permanentní kopii dávané do toho historického prostředí. Takže to staroměstské náměstí v dnešní době už není staroměstským náměstím z roku 1918. Zase určitým argumentem je, že je tam socha Jana Husa a Mariánský sloup vlastně na něho reaguje. Ale jedna socha měla štěstí a druhá bohužel neměla štěstí. My napravujeme chyby dějin. Tak to je ten argument, jakoby, proč by ten Mariánský sloup tam měl stát. Pro mě je mimochodem hlavním momentem na staroměstském náměstí především staroměstská radnice samotná. To, že není dostavěná. Dal bych přednost nejdřív dokončit architekturu, abychom se nemuseli dívat do zadních dvorečků, vůbec na tu nepohledovou stranu staroměstské radnice, ale aby tam byla pěkná fasáda. A dokonce si myslím, že mi je jedno, jestli to bude historizující kopie, anebo hypermoderní polyfunkční stavba. Měli bychom se s tím nějakým způsobem vypořádat. A teprve, když máme celek, můžeme řešit detaily, jako je třeba Mariánský sloup. Pane doktore, děkuji, že jste si našel čas na naše dnešní povídání v tomto krásném prostoru. To já děkuji vám a přeju všem divákům, aby si našli čas přijít do tohoto výjimečného prostoru obrazárny Pražského hradu. Protože obrazárna Pražského hradu je tady pro každého návštěvníka.